Tak, milé dámy, vážení pánové, vám celé děkujeme, že jste v 10 letech na prezentaci, jsme si sami říkali, které z krizkých novinářů se to nestalo, že bychom vyspávali včerejšek. Takže po vaší odvaze a lásce k filmu. My jsme tady v takové zvláštní kuriozní situaci, protože jsme dva věrozvěstové, kteří zastupují jednoho autora. Oni by vám, přátelé, jste si vám řekli, proč zastupujeme autora, proč tady není přítomen. Paul Fillinger má několik důvodů, proč se omlouvá z účasti prakticky na všech festivalech v současné době. Ten důvod je, co se týká specificky českého prostředí, čeho se neúplně rád vrací do českého prostředí, to za prvé. A za druhé je po poměrně složitém zákroku, kdy byla vlezena rakovina krku a vlastně, když ten zákrok dopadl dobře, tak se od té doby docela bojí lítat a má třeba pocit, že by mohl být z nějakého věra, především klimatickým vlezenat věra, však patrnou počasí věra, tam, kde je už nestabilní počasí, což je se ukázalo před tím, které rozhodně bylo v těch posledních dnech. My přicházíme s prezentací, která se jmenuje poněkud falešně, exilová melancholie. My jsme s tím názvem začali operovat už před pár lety, protože z filmu Paula Fillingera na nás dýchala melancholie a zároveň je to exulát. Jenomže jsme netušili, že je to tak trochu naopak. Vlastně Paul Fillinger není ten klasický exulant, který odešel z Československa a teď se mu jako vlastně stýská. Tak to vůbec není, tak on se vůbec nestýskal, ale když byl v Československu, tak byl svým způsobem nevyhnancí. My vám ten jenom velmi kuriozní posud, co se pokusíme představit. Takže exilová melancholie v něm sice jakási je, ale dalo by se říci, že na obou stranách Atlantiku a ve všech jeho života, protože v podstatě byl permanentní exilovaný, byl exil vnitřní, nebo ten geografický. Omlouvám se, přišli přátelé ze zahraničí. My vám dneska budeme říkat dva příběhy. Jeden bude rámcem pro ten příběh Paulova life story a jeho kariéry a jeho filmografie. A ten první příběh, respektive ten druhý příběh, bude naše vlastně setkávání se s Paulem Fillingerem, jak jsme si jej našli, jak jsme se s ním potkávali a jak vlastně to potkání vyústilo až do toho dneška. Proč se vlastně chceme bavit o životě konkrétního autora? Je to především z toho důvodu, že u Paula Fillingera je opravdu takzka neodlučitelné to, jakým způsobem pracuje s filmem, jakým způsobem produkčně vlastně si zajišťuje své zázemí a jak vypadají jeho filmy tematicky a motivicky od toho jeho vlastního života. On opravdu ten svůj život transponuje do filmu v mnoha podobách a úrovních. Tak pro ty z vás, kteří ho neznáte, kdo je vlastně Paul Fillinger? Je především známý mezi v té animátorské komunitě na mezinárodních festivalech jako nezávislý autor, který vždycky pracoval v podstatě samostatně a nezávisle. V poslední době se věnuje i produkování, vlastní produkci filmu. Specializuje se na animovaný dokument, a do kterého v podstatě umisťuje prvky autobiografické i autobiografické a on je velmi nadšený do nejnovějších technologií a v poslední době se věnuje i právě novým formám a distribuce a prezentace. Je držitel mnoha festivalových ocenění na mezinárodních konferencích a festivalech. Donedávna také učil animaci na univerzitě v Pensylvánii. A původem je Čech, nicméně jako Čech se necítí, cítí se spíš
být Američanem a žije od roku 69, žije ve Filadelfii. My jsme se s Jmanem Paulem Gerlingerem setkali v době, kdy já jsem spolu s kolegou Petrem Kolicem založil přehlídku animovanou filmy v Olomouci, která tam ostatně běží dodnes. A já jsem tenkrát narazil na film Kresleno po paměti, který vlastně popisuje poválečnou českou historii skrze osud malého kluka, posléze dospívajícího muže, který vlastně je zavlečen ze Spojených států do komunistického Československa, byl jsem tím filmem ohromen. A na to konto jsme uspořádali jako podobnou sekci tematickou, jako je tady ta dnešní, to znamená sekci věnovanou českému exilu. Kdy jsme tam hned několik autorů velmi vtipně, aspoň jsme si to mysleli, jsme tu sekci nazvali S Bohem a šáteček, což jak se ukázalo, tak vtipně nebylo pro některé exilanty. To bylo v roce 2004 a tenkrát jsem se pokusil Paula Firmingera kontaktovat. Jak se ukázalo, řada lidí mě odrazovala a řekla, že Paul Firminger nebyl v úplně ideálním stavu dlouhé roky, že byl těžkým alkoholikem, kdy nikdo nevěděl, jestli už to skončilo, neskončilo, že je to velmi složitá povaha, že měl zdravotní problémy a tak dále. Nakonec jsme se spolem spojili, ať už mailem nebo telefonicky, on teda účast odmítl v Olomouci, což už udělal několikrát, jsme se na to pokoušeli vícekrát. Nicméně poslal nám tenkrát své filmy a my jsme mu tam udělali první retrospektivu několika těch nejvýznamnějších titulů. Následně jsem v roce 2010 si tady na to téma vzpomněl znovu, doufal jsem, že se třeba poměry změnily, a vypsal jsem je jako diplomovou, jako diplomové téma, diplomové práce a toho tématu se tenkrát ujala tady tehdejší studentka Kristýna Erbenová. A protože se nám podařilo zajistit nějaké finanční prostředky skrze grant, aby cestovala do Spojených států a s Paulem se setkala, tak vycestovala v roce 2011 a to už jsme slovo. Ta první cesta za Paulem byla náročná v tom, že jsem na něj byla sama. Při té druhé cestě už jsme jeli spolu a on se ukázal být velmi, velmi dobrým řečníkem a vypravěčem. Zjistili jsme, že vlastně není ten člověk, který je nedostupný a neochotný, ale byl velmi milý, přivítal mě a v podstatě strávila jsem s ním spoustu času u něj doma a v jeho studiu. Často to bylo třeba až 12 hodin denně rozhovoru, kdy opravdu, když jsem na něj byla sama, bylo to docela náročné. Při té druhé cestě v únoru 2013 jsme byli s Petrem spolu a v podstatě jsme si jenom ověřovali a doplňovali informace. Získali jsme několik desítek hodin jeho vyprávění, z čehož bylo asi 1000 stran rozhovorů a následně vlastně tento objem přesáhl vlastně zadání té mojí diplomové práce, takže jsme se rozhodli napsat o něm samostatnou biografii a vydat ji jako publikaci. Vlastně tady máte někteří už v ruce. Já musím říct, že ono, ne, že by to bylo úplně tak, že jsme našli jiného člověka, než o němž by nám bylo referováno, ale my jsme našli člověka po přeměně. V té proměně jeho budeme vyprávět. On se opravdu dostal ve svých pozdních letech do situace, kdy zcela jinak bere společnost, zcela jinak reflektuje sám sebe. A řekl bych, že dospěl dokonce až do nějakého momentu jako účtování se svým životem. To znamená, ten náš timing toho příjezdu byl naprosto přesný, kdy zatímco předtím velmi nerad komunikoval jakékoliv své osobní a intimní záležitosti, tak najednou byl přesně v opačném momentu a povídat si chtěl a chtěl ten svůj příběh sdělit dokonce i svým nejbližším, kteří, jak se ukázalo, je vlastně neznali do takových podrobností, neznali vlastně point of view, kterým on se díval na svět, takže chtěl i své rodině, svým synům, s nimiž trošku funguje v takovém napjatém stavu, tak jim chtěl sdělit, jak vlastně ten jeho život byl složitý. Takže jsme byli ve správnou chvíli na správném místě.
abychom vám doložili, že jsme skutečně spolu vysedávali až 15 hodin denně, 12, 15. Vždycky nás v 9 ráno nabral ve Filadelfii v centru a zavezl nás do toho svého studia. A tam obklopení psy jsme nahrávali takto 12 hodin denně. Výhradně teda ale v angličtině, protože on se vlastně té češtině do velké míry odcizil, přestože tady žil vlastně 20 let. Čeština byla takový jeho druhý rodný jazyk. A dokonce jsme měli i drobné problémy potom, když jsme tu biografii dali do kupy a poslali jsme mu ten text. Tak jsme si neuvědomili jednu zásadní věc, že on vlastně není ve styku s živou moderní češtinou a že má tu češtinu 50. 60. let, tak jak ji zažíval v poválečném Československu. A museli jsme do té knížky dělat řadu úprav, protože mu se nelíbila některá slova. Byla na něj příliš moderní a říkal, to já bych tak nikdy neřekl. A můj bratr, kterému jsem to poslal, taky říká, že toto já bych tak nikdy neřekl. Takže jsme vlastně museli ten překlad z angličtiny do češtiny hodně upravovat tak, aby mu, jakoby, jak se říká, seděl do pusy, aby to bylo opravdu jeho, v ideálním případě, aspoň co nejvíce přilehající řeč. No a tady už se dostáváme k tomu velmi kurioznímu příběhu. Já se přiznám, že při všelijakých studiu všelijakých zákoutí české kultury v exilu jsem narazil na lecos, ale to, co zažil Paul Firlinger, je vlastně opravdu velmi kuriozní obraz a zrcadlení toho, jak se vyvíjelo Československo a vlastně globální politika, především v roce 1945, ale i předtím. Ten jeho osud je poznamenán právě tím vznikem železné opony. Vlastně tento jeho pobývání v Československu je jím samým vnímáno jako velmi nelibé, a když se podíváte na ty jeho autobiografické filmy, tak to Československo tam vypadá opravdu velmi temně. A je to spíše jako prostor nějaké deprese a oproti němu vlastně stojí ten prostor, dejme tomu Spojených států amerických, na které teda vzpomínal s velkým sentimentem a dodnes vlastně nejenom, že tam žije a vrací se k tomu, ale dodnes je to teda prostor jediný možný pro jeho svobodnou tvorbu a vůbec politické pobývání. On se narodil velmi pozoruhodně v Japonsku v roce 1936, to znamená generačně patřil k 36. což je velmi silná intelektuální generace v československém či českém prostředí, tam patří Václav Havel, Jiří Kuběn a Josef Topol a další. Nicméně tím, že byl zcela vlastně odloučen od toho prostředí po dlouhou dobu, tak s těmi 36. se dostával do styku až později, v pozdějších letech s některými, teda k té rezonanci nějaké životní a tvůrčí dospěl, z jiným se zcela minul. Narodil se ve velmi dobře postavené diplomatické rodině. Jeho otcem byl Jan Firlinger, který v té době byl v Japonsku něčím jako obchodním ataše. Jeho matka tam plnila roli taky takové jako spíše ženy, která doprovází toho muže diplomata. Měla spoustu společenských povinností a mnohem více, než na toho svého syna se soustředila právě na ty záležitosti kariérní. Což mimochodem je takový průvodní rys a průvodní motiv celou tou kolovou tvorbou a dalo by se říct taková ta ten nedostatek mateřské a otcovské lásky, možná úplná absence mateřské a otcovské lásky. Možná by se dalo říct, že právě je dokonce výzor těch jeho filmů, to znamená styl, který následně aplikuje barvy a vše ostatní, z toho jistým způsobem vyplývají. My teda nechceme tady dělat nějakou jako úplně vědeckou psychoanalýzu, ale myslím si, že ale co si právě z toho osudu dovodíte i o těch jeho filmů. Ta krize identity, která je provázela po celý život, byla nikoli snad úplně dána tím, že zjistil po matčině smrti, že je židovského původu, ale je tam krásně vidět, jak s tou svou identitou byl nucen nakládat, aby se vyhýbal té, která mu byla neustále přisuzována. Takže například začal tvrdit ve svém poměrně již jako dospívajícím věku, že je židovského původu. A začal si to prostě psát do dokladů.
A přestože jeho otec z toho byl pološílený a dokonce i v těch 50. letech velmi varoval, že v podstatě ten židovský původ je, nechci říct na škole, že je nebezpečný. Protože jak víte, tak v kolem roku 1951-52 v procesech se Slánským a s dalšíma byl ten židovský původ zdůrazňován jako velmi negativní jev. Co se týká role jeho otce a jeho matky, my se dostaneme ještě k tomu, že se vlastně přesídlili poměrně záhy do Spojených států amerických a tady vidíte, že vlastně od samého úplně jako raného dětství bylo vychováván někým jiným než matkou. Japonská chůva Masayan, na kterou vzpomíná, ona má tak neuvěřitelnou paměť a pamatuje si dokonce i tady tyto momenty z toho úplně raného dětství. Japonská chůva Masayan byla následně vystřídána zcela cizími lidmi ve Spojených státech amerických. Pozoruhodné je i to, že on vlastně ani neuměl česky jako dítě, protože se o něj rodiče nestarali, takže jeho prvním jazykem byla japonština. A následně angličtina, poté co se přesunuli, rodina přesunula do Spojených států. Jeho vzpomínky první na Spojené státy jsou spojené se světovou výstavou. On bylo mu asi byly mu 3 roky a ty vzpomínky jsou opravdu velmi detailní a snadno ověřitelné, takže ta jeho paměť je velmi spolehlivá a při těch rozhovorech a zpětném ověřování těch údajů jsme zjistili, že Pol je spolehlivým strojem a dobrou dokumentací té druhé poloviny nebo v průběhu 20. století a všech událostí. Já bych ještě připomenul možná to, že ta jeho paměť je velmi výrazně vizuální. On opravdu popisuje detaily ze svých 3-4 let a posledně, když se podíváte na fotografie těch domů, míst, ve kterých byl, které navštívil ve svých 3 letech, tak to jsou absolutní detaily, na které je schopen si vzpomenout. A proto i ty jeho filmy, které následně byly pojmenovány jako vlastně animované dokumenty, mají obrovskou míru věrohodnosti. Nejenom, že si dělá rešerše všeho, o čem teda ten film vytváří, a velmi přesně se drží řady detailů, ale ty detaily se prostě vybavuje z paměti, téměř absolutní vizuální přesností. Takže když se díváte na kreslenou po paměti, které popisuje právě tady ten osud, o němž teď mluvíme, tak tam vidíte prostě přesný popis nejen pocitu z Prahy 50. let, ale i tu Prahu 50. let. A když se tam podíváte na střední školu, no prostor střední školy, kde se setkával se svými spolužáky, mimo jiné s Václavem Havlem a dalšími, tak zase je to úplně přesná topografie toho prostoru do naprostých detailů. Takže tady vidíte Pola na jedné z mála z fotografií s matkou a sourozenci. On sice s bratrem vyrůstal, v podstatě byl s ním pořád, ale s matkou, na matku má třeba maximálně 5 vzpomínek, co si pamatuje. Další pozoruhodnosti, to je vlastně v absence té rodičovské lásky, bylo to, že on vlastně byl nechtěné dítě. Už jeho bratr říkal se, že byl omyl a jeho Pola dokonce chtěli i potratit, což se Pol dozvěděl až v dospělém věku od doktora, který léčil a staral se o těhotnou matku. Přijít tam ho slovy, tak vy jste ten doktor, co mě chtěl potratit. Takže to je další pozoruhodnost, která se určitě otiskla do těch jeho pocitů vykořeněnosti a nedostatku lásky, která potom vyústila v problémy v partnerských vztazích, protože Paul se velmi uzavřel a nebyl například schopen vůbec intimity a podobných věcí. Přestože k nám byl dřevý, tak nás několikrát upozorňoval, že ho nemáme přivítání, třeba objímat nebo cokoliv podobného, opravdu má takový distanc.
interpersonální a vlastně se v něm tady to trauma tak jako zvláštně zakořeně. Takže Pavel vyrůstal v pěstonských rodin, rodiče se věnovali kariéře, otec to zdůvodňoval tím, že bojuje ve válce proti Hitlerovi a matka mu v tom sekundovala, takže neměl čas na děti. První roky v Americe strávil s bratrem Petrem v malé osadě, kde v podstatě nic nebylo, chodili všechny děti do jedné třídy. A jakož tam se jim později už nedostávalo kvalitního vzdělání, tak se přesunuli do jiné rodiny v univerzitním městě Burlington ve Vermontu. A tady na to období u rodiny Doanu, univerzitního profesora, Paul vzpomíná nejraději, označuje toto období jako nejšťastnější ve svém životě, kde opravdu se cítil přijatý rodinou, měl spolužáky, měl kamarády, žil opravdu normál, dá se říct, normálním dětským životem, obklopený příjemnými věcmi, radostí, začal kreslit, jezdili plachtit, což vlastně pak vyústilo v jeho lásku k lodinu. Uvidíte, potom to zobrazuje v svých filmech. Měli psi, opravdu se cítil velmi šťastný a tady právě z tohohle, z této situace následně vytrhly další události, protože skončila válka a on se musel vrátit zpátky do Československa. Tady je například pozdější dopis, který posílal zpátky do americké rodiny. On opravdu na to vzpomínal velmi rád a jediným jeho přáním bylo se vrátit zpět do Ameriky. Pozoruhodností ještě je, že vlastně jeho rodiče, když se vrátili po válce do Československa, tak odjeli bez dětí a původně je tam chtěli nechat v Americe a dát k adopci. Což potom se změnilo. No, tam je velmi důležitá samozřejmě situace, kterou pokročilí čtenáři českých dějin znají. Paul pocházel, jak jsme říkali, z diplomatické rodiny a jeho strýcem byl nesmírně vlivný sociální demokrat Zdeněk Firlinger, který v podstatě v exilové londýnské vládě byl nejenom velmi blízkým přítelem Benešovým, ale zároveň byl předsedou té exilové vlády. A ve chvíli, kdy se začaly lámat ledy a vlastně se zvažovalo, který z těch proudů poválečných, politických bude dominantní, tak bratři Firlingerovi ještě po nějakou chvíli jistili oba ty proudy. Zatímco Zdeněk se vydával spíše tím levým směrem, tak otec Paula Firlingera Jan měl ještě jistit tu konektivitu se Spojenými státy. Ovšem následně se ukázalo, že prostě zde bude postupně vítězit strana komunistická a vůbec to ultralevé křídlo po roce 1945 a později. A Zdeněk Firlinger nejenom, že přiletěl zpátky do Československa a stal se prvním premiérem poválečného Československa, ale byl velmi pravděpodobně i kvůli svým někdejším kontaktům s NKVD z předválečného období, byl vlastně hybnou silou rozkladu sociální demokracie a jejímu přičlenění ke komunistické straně. To znamená, byl člověkem, který víceméně umožnil komunistický převrat v roce 1948, nebo politicky velmi nahrál. Byl viděn jako, a tak to taky zůstává v těch českých dějinách, byl viděn jako jeden z nejvýraznějších spolupracovníků komunistické strany, jako taková záštita komunistické strany směrem k ostatním stranám, kdy prostě komunistická strana mohla říkat, podívejte se, že oni se k nám dobrovolně přidali sociální demokraté.
No a tady ten Zdeněk Fiedlinger se teda stává velmi vysokým hodnostářem, funkcionářem Československého státu a i potom v roce 1948 jim zůstával. To znamená, Paul je vytržen z toho amerického prostředí, protože Zdeněk usoudil, že by nebylo vhodné, aby v jeho rodině existoval fenomén dětí, které byly necháni k adopci v Americe. Rozumíme si, že by to poškodilo jejich pověst tady těchto komunistických politiků. Takže vlastně zavelel, dal příkaz a celá ta rodina se vlastně přesunula do Československa, bylo rozhodnuto, že ty děti budou vychovávány v komunistickém prostředí, v komunistickém Československu. Jak ovšem Paul velmi brzy zjistil, to komunistické prostředí bylo komunistické jenom v řečech komunistických funkcionářů, jenom retoricky. Ve skutečnosti se jednalo o vysoce elitní prostředí bývalých diplomatů, kteří dokonce třeba přebrali takové prestižní byty na prestižních adresách po fašistických lídrech v Praze a žili opravdu způsobem, který spíše svědčil o tom, že jsou to potomci nějaké šlechty, nebo že je to prostě nějaká nová komunistická šlechta. Takže tady toto byl jeden z důvodů, proč malý Paul nejenže nenáviděl to Československo samo o sobě, kam teda umístili šedivé, upršené Prahu poválečnou, na rozdíl od té Ameriky, která byla proslulená s mořskými zálivy a s dětmi, s kamarády, ale zároveň teda hned byl konfrontován v podstatě s tím rozštěpením reality, s tou nevěrohodností reality, která mu byla předkládána. No, takže rodiče ho dali do poděbradského gymnázia, které bylo založeno po válce po vzoru školy v Eatonu v Anglii, takže bylo v podstatě určené pro prestižní a elitní žáky a pro válečné vlastně sirotky. Potom v období komunistického režimu, aby se gymnázium udrželo, tak přijímali právě potomky těch komunistických lídrů, mezi něž patřili Paul a jeho bratr. Takže on byl v takové situaci, že, což bude ukázáno i v ukázce, že vlastně to jeho jméno se stalo takovým stigmatem a on nepatřil nikam. Jednak byl v Československu, kde nechtěl být, neměl řeč, byl vyvržen mezi do neznámého prostředí, neučil se dobře, neměl kamarády, protože všichni ho považovali za Fiedlingera, který patří do protekčního zpratka. Za protekčního zpratka. A on, aby se tomu vymezil, tak velmi, velmi ostře kritizoval vlastně systém už v raném věku a prohlašoval svůj nenávist ke své rodině a ke všemu, co bylo protiamerické a ke všemu, co bylo komunistické. A nicméně cítil se velmi osamělý a utíkal právě k animaci. To je období, kdy on začal animovat své první malé krátké filmy a vlastně kreslení animování mu i vysloužilo trošku pověst mezi spolužáky, protože byl schopen nakreslit Mickey Mouse a takové ty americké výjevy a tím se vlastně získával jejich pozornost. Nicméně vnímal se jako, sám se vnímal jako problematický a hlučný, a později, jak se nám svěřil, když se ptal po x letech svých spolužáků, jak ho mají oni, tak ho označili za toho tichého vzadu, který si kreslil. Takže on žil v takovém svém vlastním světě, exilovém, ve světě vnitřního exilu a začínal
se věnovat s těm svým zálibám, což bylo animování, psy a lodě, plachtění. My jsme zaznamenali ještě jeden takový zážitek, který se nám dokonce podařilo verifikovat, že při příjezdu Zdeňka Firinga, to znamená toho vysokého komunistického pohlavára do Poděbrad, bylo potěmkinovsky upraveno celé město a všichni měli vítat Zdeňka Firlingera a malý Pol, který měl být součástí toho uvítacího výboru, vlastně se to mělo odehrávat částečně i v té poděbradské škole, tak místo toho, aby hrdý na strýce vystoupil někde kupředu, tak utekl a skrýval se, vlastně vůbec nebyl s tím strýcem viděn a aby ty spolužáci vůbec jako si nespojovali. Po skončení gymnázia v Poděbrady, zajímavá historka s těma umístěnkama. Oni měli se rozdělit si brigády a v podstatě všichni spolužáci říkali, no jo, Firlinger, ten dostane to nejlepší místo, protože Firlinger, no, tak to je zabraný. A on, aby projevil vlastně tu svoji hrdinskost a nenávist té svojí rodině, tak si lokty rozevřel ten dáv a napsal se úplně na poslední místo někam do dolu, kde to později teda nezvládl, protože měl problémy se zádama a nebyl sportovní typ. Ale je to dobrá historka toho, jak on vlastně se neustále vymezoval proti tomu svému zařazení. My jsme našli v archivech, o Kristýna objevila v archivech státní bezpečnosti a jiných složek velmi pozoruhodnou dokumentaci. Ta Firlingerova rodina byla na jednu stranu velmi elitní, na druhou stranu byla v ohrožení. Paul vzpomínal na to, když se dva bratři sešli, Zdeněk s Janem, takže z nich byla cítit jistá paranoia, jistý strach. Oni sice ovládali to komunistické Československo, Jan měl velmi vysoké postavení a jistil diplomatické obchodování se Sovětským svazem a něco z dalšího. Nicméně v tom období 50. let, jak víte, tak stačilo málo a stali jste se z vysokých funkcionářů vězni, případně jste byli rovnou odstraněni. A z toho, co my jsme vyčetli i z jejich karet u těch bezpečnostních služek, tak máme velmi silné podezření, že je jistila právě NKVD, sovětská tajná služba, a že do jisté míry pracovali pro něj. Jinak tam některé ty záležitosti prostě nejsou vysvětlitelné, byly mnohokrát udávány. Jan a Zdeněk, především ze zahraničních zdrojů, od lidí, kteří tenkrát spolupracovali ještě dříve, třeba v Londýně s nimi, nebo ve Spojených státech, takže to byl takový velmi zvláštní propletenec. A narazili jsme na jeden teda dokument, který je opravdu šokující. Paul totiž už tady v těchto letech chtěl utéct do zahraničí. A jeho otec, jej udal bezpečnostním složkám, aby na něj dávali pozor, aby v případě, že aby prostě vůči němu byl uplatněn zostřený dohled, aby v případě, že bude mít tendenci překročit hranici, aby byl zadržen. Skutečně na něj jedna taková akce byla uspořádána, on se vlastně dostal do pasti a byl zadržen ještě těsně předtím, než se mu podařilo utéct přes hranici, jako 12-letý chlapec. Nakonec celá ta kauza byla uhlazená, samozřejmě tatínkem a jenom se dál, ale bylo vidět, že Pavel tenkrát ještě, že opravdu touží po svobodě takovým způsobem, že vlastně byl schopen obětovat na těch hranicích klidně život, že to bylo velmi obdobné snažení se vymanit se z toho komunistického Československa. Po gymnáziu studoval pozoruhodně keramiku, protože jeho otec ho nechtěl mu dovolit věnovat se animaci, protože to byl buržoazní vlastně koníček, no, buržoazní povolání. A na té střední škole v Bechyni
měl za spolužáky například Jana Kačera, který se vlastně přiřadil k jeho dalším kamarádům ještě z gymnázia, jako byl Václav Havel, Miloš Forman, s nimiž se vytvořil celkem silná přátelství, ve kterých pokračoval i v 60. letech a jak vidíte dál, tak s nimi trávil nejvíce času. Po vojenské službě začal i hned pracovat jako animátor, ilustrátor a karikaturista a dělal karikatury například pro literární noviny, ilustroval knihy a začal pracovat pro Československou televizi. Nicméně nikdy nebyl zaměstnaný, vždycky působil nezávisle a udržoval si tu svoji svobodu, která pro něj byla nejdůležitější. Pro krátký film Praha vytvářel středometrážní a krátké instruktážní a výukové filmy, což se pak stalo jeho vlastně hlavní parketou. Pro Československou televizi vytvářel reklamy a byl v tom velmi zdatný. Říkal, že jeho reklamy se staly celkem slavnými, že kolikrát jel v tramvaji a slyšel lidi, já musím pospíchat domů, protože budou reklamy. Když tenkrát, jak začínala televize, tak se lidi těšili na ty reklamy. A pro krátký film dokonce se mu podařilo vytvořit režijní debut příběhu muže, osamělého muže se psem, což si v jeho tvorbě pak bude objevovat v podstatě neustále tento téma. Mohl tímto způsobem nezávislým pracovat díky tomu, že byl členem Svazu československých výtvarných umělců, takže působil v podstatě jako výtvarník a nemusel být zaměstnaný žádným studiem. Pohyboval se v těch pražských uměleckých kruzích, jak jsem řekl, už mezi jeho kamarády patřil Jan Kačer, Miloš Forman, Pavel Landovský, Václav Havel a umělci z té skupiny Křižovnické školy čistého humoru bez tipu. Nicméně on se nikdy necítil jako právoplatným členem. Jednak cítil se tak, že mu nikdo nevěří kvůli jeho jménu, že je Feelinger, a už jenom jeho nastavením toho solitéra. Používal pseudonym Pavel Fala právě kvůli tomu, aby byl odlišen od té své rodiny. No a žil takovým docela zhýralým životem. Už jako náctiletý začal pravidelně pít a kouřit a jeho hlavním cílem bylo emigrovat a pokud se mu to nepodaří, tak se upít k smrti. Což teda několikrát se dokonce pokusil o sebevraždu, ale nepodařilo se mu to. Tady všechny tyhle autobiografické věci potom zobrazuje v těch svých filmech. A je to takové zobrazeno velmi, velmi melancholicky a velmi otemněle. Jinak tam pseudonym Falát vyplývá z historického faktu. Prezident Roosevelt měl psa, který se jmenoval Fala, to znamená Paul Feilinger si dal v podstatě pseudonym podle jména tady toho psa, což vyjadřuje jeho vztah ke psu, ale samozřejmě nějakou vzdorovitost zase zpátky k tomu komunistickému režimu, protože když se někdo pojmenuje jako psovi amerického prezidenta, tak je to dost zásadní provokace. My jsme si tam všimli v tom jeho osudu a v těch dokumentech a v těch náhodách a náhodách takové výrazné oscilace. On samozřejmě byl jako Feilinger považován, tak už jsme říkali, mnohými za protekčního zpátka. On evidentně někdy tu protekci měl. Jo? Zrovna třeba to, že mohl pracovat nezávisle, asi prostě to jeho jméno nějakou roli hrálo,
ale znovu opakujeme, prostě dělám opravdu úplně všechno pro to, aby se od toho jména distancoval. Ještě zajímavá historka z těch uměleckých kruhů, jak se scházeli například s Václavem Havlem a ostatními, tak jednou vyjeli na Slapy a hráli takovou hru, jako že si říkali, co byste dělali, kdyby to padlo, kdyby ten systém a režim tady padl. A kdo to byl, někdo říkal, no já bych pověsil všechny komunisty na sloupy. A Václav říkal, no já bych se stal prezidentem, což se následně stalo. Takže takových historek jsme od Paula vyslechli spoustu a myslím si, že ten jeho umělecký život tady v 60. letech nebyl zas tak hrozný, že si to asi docela užil. A díky tomu životnímu stylu si vytvořil závislost na alkoholu. Velmi silnou a velmi propracovanou závislost na alkoholu. To jeho pití, které pokračovalo potom v zahraničí a v Americe, tak měl charakter opravdu notorického abuzu alkoholu, to znamená, byl denně, byl obrovská množství alkoholu a byl všechny druhy alkoholu. A potom v těch pozdějších fázích ve Spojených státech amerických už měl přesně vypracováno celý systém, jako kolik toho ráno pije, ale to bude skutečně jako litry tvrdého alkoholu denně. Preferoval později whisky, až se k ní dostal, nejprve byl z deprese, potom byl z radosti, potom byl z nervozity kvůli vyplňování zakázek a z nutnosti stíhat deadline, ale byl opravdu kontinuálně. K tomu se přidali cigarety a potom ve Spojených státech marihuana. Měl úplně přesně, dodnes má naprosto přesně zmapované, jak který alkohol účinkuje, že si nemáte na noc dávat gin, protože vysušuje a musíte se v noci chodit napít a proto je lepší preferovat whisky a tak dále. Opravdu velmi, velmi jako pečlivě zpracovaný systém abuzu alkoholu. V Praze pili pivo s pepřem, protože se říkalo, že to urychluje vstřebávání piva, takže se nalívali pivem s pepřem. Tak jak už jsme řekli, pokus emigrovat se a zdrhnout uskutečnil několikrát a povedlo se mu to až na podzim září 1967, v podstatě i hned po smrti otce, takže tam se dá i trošku usuzovat to, že on byl vypuštěn z toho svého vztahu s otcem. Matka zemřela dávno předtím, ještě když byl malý a s matkou neměl žádné vztahy, takže byl vypuštěn až vlastně tou smrtí otce. Podařilo se mu zfalšovat dokumenty a emigrovat do Holandska, nicméně tam ho hned chtěli deportovat zpátky díky stykům, vztahům s rodinnými příslušníky z té americké rodiny, se mu podařilo zůstat, nicméně byl v podstatě ilegálním imigrantem a dlouho řešil, jestli ho teda budou deportovat, nebo jestli má využít možnosti odjet do Izraele. Nicméně to odmítl, díky jeho židovskému původu, protože měl vysněnou Ameriku a chtěl se za každou cenu dostat do Ameriky. Takže po různých peripetích, kdy musel utíkat do Paříže a do Mnichova, podařilo se mu dostat do Ameriky a to v podstatě díky tomu, že se ona za ně přijela jeho snoubenka, fotografka Helena Straková, a poté, co se vzali, protože Američané měli problém s tím, že spolu žili, aniž by byli vlastně sezdaní, tak se rychle vzali a potom už nebyl problém dostat se do Ameriky. Poté při té emigraci, on byl vlastně rok takhle po Evropě a přivydělával si díky tomu svému animatorskému umění, dělal reklamy pro televizi Hilversum v Holandsku, krátké instruktážní spoty pro Radio Television France a
také spolupracoval na celovečerním filmu Konference zvířat pro Linda Films. Takže on vždycky byl velmi pracovitý a nikdy nezahálel, vždycky se dokázal nějak jako uživit. Do USA dorazil na podzim 1968, žili nejdříve v New Yorku, nicméně jeho žena byla těhotná, takže se později, protože v New Yorku byly drahé nájmy a neměl žádnou práci, tak se přesunuli do Filadelfie. Nicméně v podstatě i hned získal tak trochu štěstí, díky štěstí a náhodě zakázku sestříhat dokumentární záběry z pražského srpnového dění v roce 68 a vytvořil, vlastně byl režisérem a stříhačem filmu Prague Summer of Tanks, který vytvořil Universal Pictures jako dokumentární s ním jako těch pražských událostech ze srpna. Je potřeba říct, že tu zakázku dostal trochu podvodem, protože tvrdil, že během srpnových událostí roku 1968 byl v Praze. V té době byl nicméně v Mnichově, ale s řadou svědků, kteří přijížděli z Prahy, se potkával, samozřejmě tu situaci sledoval velmi pečlivě. Tady je ukázka z toho velmi sugestivního snímku. Ve všech továrnách, ve všech obchodech, aby se zastavilo na 2 minuty práce, aby se rozezlučili po dobu těchto 2 minut všechny sireny a píšťaly, aby se tím podal důkaz jednoty občanstva této země, které z hloubi duše nesouhlasí s neslýchaným činem, který se v nedávných hodinách stal. Pro svůj archiv. Nicméně po dlouhých letech se ukázalo, že ten film se v podstatě ztratil a Paul se dostal do situace, kdy šel po Filadelfii a uviděl plakáty na promítání toho filmu a zjistil, že ten film někdo našel na bližším trhu kopii toho filmu a že je vlastně jako začíná promítat ve Filadelfii na nějakém teda omezeném promítání. Paul zašel na tu projekci a ptal se, říkal, já jsem autor toho filmu a dotyčný, kdo vlastně tu kopii ho nechal zaplatit vstupné, ale nechal ho tady se podívat na ten film. Protože ustřihl titulky. A v té verzi s tou ustřiženými titulky, ten film dokonce existuje na DVD a můžete si ho ve Spojených státech objednat, takže ten dotyčný pirát, který prostě našel tu kopii toho filmu, ji distribuje dokonce na DVD. Pak je tam ještě jedno velmi zajímavé spojení s Woody Vašulkou. Woody Vašulka v té době byl v podstatě velmi úspěšný avantgardní filmář, umělec, který pracoval s mnoha médii a snažil se přijít na nějaké nové technologie vyjádření. Společně v New Yorku vymýšleli, jak by mohli pokračovat dál, jestli náhodou společně nepropojí film na ty Vašulkovy technologické experimenty. Nakonec ale se ukázalo z mnoha důvodů, že vlastně New York pro Paula Feiglingera není úplně ideální místo, že je tam vlastně pro filmaře velmi draho a že by bylo lepší se přesunout zase někam dál. Takže vlastně po narození prvního syna se s rodinou přesunul do Filadelfie, kde pracoval na v podstatě z domu, z bytu, nejdříve bydleli v bytě, měl jenom velmi základní vybavení a dělal
různé reklamní zakázky, nicméně podílel se například i na politických kampaních a instruktážních spotech a později vlastně si vypracoval, kupoval nové zařízení a postupně vybudoval firmu, kterou založil v roce 71 a od té doby přestěhoval se také do domu a v tom domě si vybudoval profesionální animační studio a od té doby v podstatě na tomto modelu pracuje dodnes. Dnes tedy vyměnil všechny ty drahé animační přístroje za počítače, ale jeho model podnikání je v podstatě stejný. Vždycky byl nezávislý, dělal na zakázkách na televize, pracoval pro mnoho televizních stanic a vytvořil přes 700 filmů, jak on jim říkal, což jsou vlastně všechny zakázky, které dělal. Byly to hlavně reklamy a dětské filmy. Například pro Sezame, otevři se. When you've got a cold in your nose, you stop the sniffle and blow. Don't let your sneeze get away from you. Keep it to yourself, it's easy to do. Guarantee sure when you go. All of a sudden to a show. Don't let your cold get away from you. Brother, you at the home of school. Don't forget the simple rule. Don't give it cold to someone else. Now, every time you have to sneeze, cover your nose, please. Kariéře Paula Schillingera a vůbec té jeho firmy je přelomový takový jako mentální zvrat, který prodělal ve chvíli, kdy si uvědomil, že v Americe přece jenom jiná produkční kultura a že zatímco předtím těžil ze své schopnosti improvizace, využívat třeba levných starých zařízení pro dosažení maximálního efektu, takže to v Americe vlastně nebude možné. Protože americký zákazník chce, aby mu byly dodávány věci na nejmodernějších přístrojích vytvořené s nejmodernější technikou. Takže se musel zbavit tady toho svého původního předpokladu a vlastně nakoupil a investoval do tehdy moderního vybavení. A tady ta investice se mu mnohonásobně vrátila, protože se ukázalo, že v tu chvíli teprve se stává věrohodným a kvalitním dodavatelem V podstatě všechny ty své věci vytvořil doma, zaměstnával dokonce i rodinu. Jeho manželka, jeho fotografka, pomáhala synové. Později taky hráli v několika jeho filmech. Tady na fotce je vidět, jak svůj nejznámější sérii, kterou vytvořil pro Sezame, otevři se, Teeny Little Super Guy, vlastně animoval na kelímky a natáčeli je doma v obýváku, v kuchyni. Tohle jeho syn. Jinak my jsme Bohovi chtěli udělat radost a ptali jsme se, co bychom pro něj mohli udělat jako nějakého typického českého, ale jsme přece jenom nějaký pozitivní aspekt z toho českého prostředí mu přivezli.
A jediné, co si přál, a jediné, co z českého prostředí postrádal, byla Svíčková. A tak jsme šli na Amišský market, a přestože se tvrdí, že v Americe neuděláte knedlíky a neuděláte svíčkovou, tak jsme tam 4 hodiny dělali svíčkovou, která se velmi teda povedla. No, je to opak, v Americe uděláte lepší svíčkovou, než u nás z těch surovin. A tak ta kuchyně, kterou tam vidíte tady v těch filmech, tak to je právě ten, kde jsme svíčkovali. Sérii dobře vidět, jak Paul je vynalézavý a on vlastně chtěl dosáhnout, jak si nastavoval pořád nové jakoby mety, vyšší mety a cíle a on chtěl dosáhnout toho, že pro ty sezóny otevři se dokáže vytvořit vlastní sérii, což bylo velmi náročné, vzhledem k tomu, že pracoval víceméně sám, s maximálně jedním, dvěma asistenty. A tady ten systém těch kelímků, vlastně, kde spojuje papírkovou animaci a vlastně animaci těch objektů, vytvořil několik set kelímků, díky nímž vlastně se jim podařilo vyrobit sérii těch příběhů tady o tom človíčkovi velmi efektivně a rychle, takže byl schopen vlastně tomu programu dodávat jednotlivé epizody celkem rychle. Tady na fotkách jeho rodina, on vždycky měl nějakou loď a věnoval volný čas psům a plachtění. Možná teď jsme tam viděli děti a zároveň jsme viděli v roli otce a viděli jsme film, který vytvořil pro děti a vlastně poznamenal svou stylistikou celý ten nesmírně populární program Sesame Street. Ale pozor, nechme se mýlit. Paul dětem nerozumí. Sám o sobě tvrdí, že prostě jejich logiku nechápe, že mu stačí vlastně být tím pozorovatelem a vlastně kopírovat to myšlení a říká, že když natáčíte něco odborného o nějakém tématu, kterému vlastně jako nemusíte rozumět a nemusíte to detailně znát, že stačí vlastně být tím dobrým pozorovatelem. Výcvik z těch instruktážních filmů, vlastně pro ty děti je to stejné, jako když vysvětlujete něco o chemii, nebo akorát tam používáte prostě zvířátka nebo písmenka. Je to v podstatě stejný princip. Ale děti ani nikdy nechtěl a nerozumí. A ti synové se s tím taky nevyrovnávají úplně snadno. Možná i ta naše knížka byla právě takovým zbližováním se, zpětným zbližováním se s otcem, protože jako ti kluci k němu moc nepřirostli. On evidentně sebou tu zátěž, neschopnost to nějaké intimity nesl i v tom, dejme tomu, rodičovském vztahu nebo v té rodičovské roli. No a Spojené státy, jak jsme říkali, z depresivního Československa se stala radostná Amerika, ale zároveň místo, kde byl skvělý levný alkohol, kde byla spousta všelijakých vyžití, kde byli přátelé, kteří byli v té době v exilu a navštěvovali jej. A bylo teda dodat, že ta polová situace s alkoholem se zhoršovala a zhoršovala. A sám popisuje jeden moment, kdy si uvědomil, že do té doby prostě považoval sám sebe za alkoholika, který to má plně pod kontrolou a vlastně jako není problém. Což v jeho generaci ale vůbec nebylo zřídkavé, to bylo poměrně běžné tady v tom bohemském světě, ze kterého přicházel. No a v Americe tenkrát bývaly dny bez alkoholu, kdy se vlastně nesměl prodávat alkohol. Vždycky jeden den v týdnu, sobota, se tomu říkal,
Sobota, Vondra Sobota, něco takového. A on vždycky u sebe měl spoustu pití a právě před tou Modrou Sobotou se mu ty zásoby stenčily a uviděl souseda, od kterého v případě nutnosti si vždycky půjčoval láhve. Uviděl souseda, jak soused odjíždí na víkend a došlo mu, že nemá alkohol. A v tu chvíli se jako zarazil a uvědomil si, že vlastně není schopen bez prostě flašky přežít ani den. A jako bez poměrně vysokých dávek alkoholu. Tak to byl jeden z takových jako zlomových momentů. A to, že se tam potkával s bohémy, které znal ještě z toho pražského prostředí, mu taky jako nepřidalo jeho historiky s Pavlem Nádovským, jsou opravdu nepublikovatelné. To znamená, ty v té knižce nenajdete. A spousta dalších přátel jim byla popisována tak, že to je na samé hraně vlastně sdělnosti, protože to byly pánové opravdu velmi vychrní a velmi, velmi divocí. No, takže postupně, jak se vypracovával, tak zařizoval svoje studio, získával i první úspěchy a první zakázky na delší filmy, kde měl více autorské svobody a mohl uplatnit více svůj rukopis a svoje témata. První takový případ je krátký film Rainbow Land, který se tady bude i promítat. Myslím, že ten blok je ve 2 hodiny, takže jestli ho chcete vidět celý, tak se ještě podívám. A budou tam i ostatní jeho dobré filmy. A v tomhle snímku se poprvé objevuje taková ta tematika exilu, reflexe domova a různých režimů. První velký úspěch byla nominace na Oscara v kategorii krátký animovaný film za snímek It's So Nice to Have a Roof Around the House. Objevují se tam pro něj typické zvířata, osamělý člověk žijící na lodi a tematika přátelství. Nicméně v té době už on provázel rozvodem a rozpadem rodiny. A když začal pracovat na snímku Antena Stop, který měl být dalším instruktážním snímkem o drogách a alkoholu, tak zjistil, že aby ho natočil správně, tak musí skončit s alkoholem. Takže během toho snímku, na kterém pracoval úplně sám, procházel jednak rozvodem, rozpadem té rodiny a jednak vlastně abstinenčními příznaky a zbavování se té závislosti. Takže ten snímek se velmi odlišuje od toho The Quitter, protože on už tam vložil ten svůj autobiografický příběh, ve kterém on vlastně mluví o sobě, používá
v něm nahrávky lidí ze skupiny Alcoholics Anonymous, které potom dodatečně animoval. A tento postup, vlastně spojení toho dokumentární přístup reportážní s tím animovaným přístupem používá nadále ve všech těch dalších filmech. Vlastně díky tomuhle si vydobil takovou označení novodobý otec animovaného dokumentu. Já bych možná dodal něco k tomu odvykání. Odvykání od alkoholu v té fáze, ve které on byl, je něco nesmírně složitého a většinou to trvá měsíce, roky. Paul Feiglinger se rozhodl zcela naopak a věren své naprosto svéřepé povaze postupoval tak, že to bylo v podstatě ze zdraví a život ohrožující. On si pronajal byt ve Filadelfii, tam se zavřel a začal abstinovat úplně ze dne na den, okamžitě od všeho. Včetně cigaret, včetně marihuany, včetně toho tvrdého alkoholu. Ty příznaky, které popisoval během té abstinenční kůry, jsou opravdu děsivé, nesmírně bolestné a vlastně těžko asi i snesitelné, a po několika dnech či týdnech musel přece jenom vyhledat odbornou pomoc, aspoň po telefonu lékař navigoval, co a jakým způsobem má dělat. Nakonec se přidal k té skupině Alcoholics Anonymous a navštěvoval až několik těch sezení denně, aby se vlastně vypovídal, aby měl nějakou tu záchranou síť sociální, aby zkrátka se mu podařilo udržet ten level vlastně nezávislosti a vlastně oproštění se od alkoholu. Dokonce i když potom navštěvil Prahu, tak prostě ještě stále chodil i po těch městech, která navštěvoval, na ta terapeutická sezení. Svým způsobem to malo úplně změnil taky jako životní postoj. Z člověka, o něm se říkalo, že je takzvanou jednotkou nasranosti. Jeho přátelé mu říkali, že jako jeden Feiglinger, že to je jednotka nasranosti, tak jako pohlížel na ten svět, se z něj stál poměrně jako vyrovnaný člověk, který začal uvažovat úplně jiným způsobem. Dokonce si do svého vědomí vpustil něco jako transcendentální vědomí, což mu do té doby bylo zcela cizí. Jestli víte, tak Alcoholics Anonymous mají takový rozpracovaný systém, který vede i k takovému spirituálnímu vlastně uvažování a spirituálnímu prožívání. Takže tady toto vlastně Paul Feiglinger do jisté míry jako kooptoval a přijal za vlastní. A i v těch dalších filmech následně, které vlastně reflektují tady to období, se podobným způsobem vyjadřuje. Toto je ten film rozhodující, u nějž se rozhodl teda přestat s alkoholem. My stay in the treatment center had all been part of my benefit package. It made me feel unbelievably good inside that people understood that I had done something that. Ta druhá přestat s alkoholem souvisela s tím, že doufám, že se mu podaří dát dohromady rodinu, že tu rodinu vlastně ohromí tím svým činem zbavení se závislosti, nicméně to už se mi nepovedlo, přece jenom ten rozpad toho rodinného zázemí a toho rodinného kruhu v té době už byl v podstatě dokonalý. Takže za to nebyl nějak jako oceněn toho vlastního dobrého pocitu. Snímek And Then I'll Stop získal asi nejvíc ocenění ze všech jeho filmů a díky tomu jemu se podařilo získat financování pro první celovečerní film, který vytvořil pro americkou veřejnoprávní televizní stanici PBS
spolupracoval na něm se Sandrou Fierlinger, která se stala jeho ženou. Oni se potkali v té skupině Alcoholics Anonymous a vytvořili nerozlučné duo partnerské i profesní. Ten film vznikal víceméně pět let. Natáčeli i v Praze, protože se jedná o autobiografické vyprávění jeho života, ve kterém se objevuje i Václav Havel, Miloš Forman a jeho další známý, tak jel natáčet do Prahy, už do České republiky, a také v Praze chtěl ukázat Českou republiku Sandře, aby viděla, jak šedivá je to země, aby viděla tady ty barvy a jak to tady všechno funguje. Takže vizuálně je to velmi přesné, oni takhle postupovali na všech filmech, jsou velmi precizní a tento dokumentární přístup, kdy oni si zjišťují všechny detaily a kreslí a nemluví všechny lokace podle reality, tak uplatní ve všech filmech. Nicméně ten narrativ filmu je upravovaný, on odchyluje se od té skutečnosti. Například v tom filmu se vůbec neobjevuje jeho bratr, který s ním vyrostl z trávného dětství. Ten důvod byl takový, že vlastně pro něj nebylo dostatečně místa v tom filmu tolik času a vlastně dramaturgyně z té televize zasahovala do vývoje filmu, takže není úplně přesný, nicméně ty jeho vzpomínky, jeho vlastní vzpomínky jsou velmi precizní. Ukázku máme, pustím vám ukázku zrovna z té internátní školy v Poděbrade. Jak Kristýna zmiňovala, tak ty jednotlivé postavy tam hrají sami sebe, respektive mluví sami sebe. Takže Václav Havel mluví v dospělém věku sama sebe jako dítě. Severe interrogations at police headquarters. And here they've got me, a Fierlinger, next to them. To add to my shame, I had to spend summers with my parents in a house allocated to my father by the party. But first, the authorities had to seize the property from an architect who owned it. And this is how my father justified that. Temporarily. There is a need to maintain an appearance of stability at the top. Yeah. And to prevent the capitalists from regaining control of the country. Yeah. The new management must be seen from the West as living in prosperity. To keep the West at arm's length. Yeah. This is unfortunate, of course. However, it won't be for them. Which school are you sending me to? There is something else. You know that your mother has been ill for some time. Her doctor left a few minutes ago. She won't make it through the night. You'll be on your own now. Sure she's needed.
So what? Right, so what? It's not his any... Ten snímek vznikal ještě bez použití počítačové animace, nicméně on, Paul, jak se zajímá o ty nové technologie, v podstatě odežívá, tak už používal na nějaké kresby počítač, který kameru a skenoval to, různě to přáhnil do počítače. Jak říkal, ten zajímavá poznámka, vytvořil to takový dojem jako kresby uhlem, což vlastně byly rozpixelované linie v té staré počítačové technologii, ale vlastně vytvořil si pověst výtvarníka na základě něčeho, co vlastně bylo úplně jinak, kdyby měl pověst, že to vypadalo jako by kresba uhlem, ale bylo to v podstatě v počítači. Tady dalším snímkem, na kterém už používal více počítačové technologie, byl rovněž autobiografický Still Life with Animated Dogs. Jedná se o vyprávění o několika jeho životních epizodách, kde vlastně společným jmenovatelem jsou psi, které v tom období vlastnil, a ti psi se stávají takovými průvodci skrz celý ten film. Používá opět voice-over vyprávění a i dokumentární přístup, používá své vlastní fotografie a zároveň i sebereflexi kresluje se sám do mezititulků a vlastně jedná se o takové autoportréty rozpohybované, animované. Tady tento přístup se pro něj stal velmi příznačný a používá ho i v dalším snímku Room Nearby, který je o samotě. Je to několik příběhů skutečných lidí, kteří vypráví své zkušenosti se samotou, včetně například Miloše Formana. Tento film už byl kompletně dělaný na počítači. To be a displaced person is to be the archetypical lonesome soul. I was born in Japan, spent my childhood in the US, lived in Czechoslovakia for 20 years, and then returned back from Czechoslovakia in 1968. This has led me to meet many displaced people over those years. Some of them eventually made their way back to their old countries, but they found that their countries had changed. So now they know they will forever be displaced, no matter where they choose to live. And that's why it has been said that you can never go home again. Milch, would you just be careful, please, with your papers so we won't hear the rustling when you turn a page? I'll try. Okay. Well, until recently I suffered a real loneliness only when I was separated from people I loved. What I didn't realize was how much this applies also when it comes to the animals. One day, it was in early spring, my dog, Kunhan, this was not a To dva snímky Paulovi vysloužily prestižní ocenění Peabody Award. A například ten Still Life with Animated Dogs
se stal nejsledovanějším filmem americké televizní stanice PBS, která ho financovala. Jednak protože on tam právě uplatňuje ten přístup vyprávění a spirituálního propojení s přírodou, ke kterému lidi, se kterým se lidé, spoustu lidí dokáže identifikovat, takže ten film se stal velmi, velmi populární. Oba dva se budou promítat ve 2 hodiny dneska, takže nechci pouštět dlouhé otázky. Dalším velkým projektem byl snímek My Dog Tulip. Jedná se o celovečerní film určený pro kina. Je to opět o příběhu člověka, jeho vztahu se psem podle velmi známé knihy J.R. Ackerleyho. Není to úplně typický kreslený film o psech pro děti, naopak jedná se o velmi až grafické stvárnění psího života, kde obrazuje příběhy, jak se ten člověk, jeho páníček vyrovnává s různými psími problémy. A film byl velmi úspěšný, kritiky velmi dobře oceňovaný a dostal se i do užšího výběru na Oscara za celovečerní animovaný. Já bych na pozornil, podívejte se na jména těch, kteří mluvili jednotlivé hlasy a komentáře. To je u Paula Feiglingera příznačnost, si na tom velmi zakládá, na tom, kdo stvárňuje komentář či jednotlivou postavu. Máte tam Christophera Plummera, Redgraveovo a Isabelu Rossellinio, to znamená herce opravdu té nejvyšší špičkové třídy. On opět tady uplatňuje ten svůj precizní dokumentární přístup, kdy zobrazuje Anglii 50. let velmi, velmi detailním způsobem. Původně se měli s manželkou Sandrou do Londýna, kde se příběh odehrává, vypravit, aby zdokumentovali místní reálie, nicméně zjistili, že ušetří peníze a všechno se dá vygooglit. Takže v té době on vlastně pracuje ze svého domu jenom na počítači, všechno si vygooglí a získá obrázky, dobové fotky a podle nich potom animuje, což potom uplatnil i dalším snímku Slocum at Sea with Himself, který je vlastně spíš než filmem celovečerním takovým animovaným románem, interaktivním animovaným něco mezi komiksem a románem, určený pro internetovou distribuci a pro jednotlivého diváka, který si na vlastní obrazovce může film kdykoliv stopnout, číst v klidu se s ním zžít a není určený pro kina, kde by divák musel sedět v jednom kuse a sledovat. Film se promítal včera večer, jestli jste někdo byl, tak můžete poskytnout nějaký feedback, já ho Paulovi sdělím, protože on velmi tento film dokončili loni a v podstatě tím pořád žijí a zjišťují, testují diváckou recepci, takže kdybyste někdo chtěl k tomu něco říct, anebo se podívat na internetu, na těch stránkách a na film se podívat, na tento román se podívat a poslechnout feedback, tak on bude určitě rád, protože se velmi zajímá o nové formy, nové technologie a nové způsoby té recepce. Používá tam zase velmi detailně precizní přístup, zobrazuje dobové reálie z konce 19. století. Na tom filmu dělali 6 let a
financovali svého zcela sami, bez jakýchkoliv vnějších zdrojů. No, když jsme byli konfrontováni tady s tím projektem někdy v tom roce 2012, tak Paul o něm mluvil jako o naprosto přelomovém v oblasti distribuce. Znamená, oni si ten film produkovali, zaplatili si ho ze svého a nechtěli dát z ruky, protože měli problém předchozích filmů s tím, aby se ty filmy skutečně dostaly do nějakých distribučních sítí. A teď si představte, že Paulovi je tolik, kolik mu je, to prostě 80. A on se opravdu rozhodl, že prostě půjde do distribuce skrze v podstatě VOD. A dokonce ještě vymýšlel strategii, že se bude prodávat vždycky jedna kapitola třeba za $2 a celek toho filmu. Nakonec myslím, že tady z té strategie ustoupil a že vlastně prodává pouze celek toho filmu. A když si vzpomenete na diskuzi o VOD platformách a VOD distribuci před nějakými třeba 4-5 lety, tak ta kniha byla opravdu poměrně čerstvá, to znamená, on zachytával ty trendy jako osmdesátník a byl schopen se s nimi vyrovnávat. Jestli se mu to povedlo a jestli skutečně komunita sailorů, plachtařů, lidi, kteří mají jachty, jestli skutečně se tady k té své kultovní knize skrze ten jeho film dostala, to teď úplně přesně nevíme, jestli to má takové množství zhlédnutí, aby se ten produkt prostě sám uživil. Jinak, tak jak říkal včera Paul v té zdravici přes Skype, ten komiksový román, tady ta forma vlastně byla zvolena kvůli tomu, že neměli finanční prostředky na kvalitního speakera, tak je napadlo, že by vlastně mohli jít tou cestou komiksu a sdělovat ty komentáře skrze prostě klasické komiksové bubliny. No, na tom projektu dělali opravdu jenom sami dva, Paul kreslí a animuje a Sandra se stará o barevnou stránku těch projektů a vybarvuje, spolupracuje jenom s externím skladatelem, který skládá hudbu přímo pro ty projekty. A takhle fungují posledních několik let, kromě velkých osobních projektů se věnují zakázkám, především reklama a zakázkám pro farmaceutické společnosti, které vlastně tyto zakázky umožňují financovat potom vlastní projekty. Jedním z posledních projektů je, na kterém pracuji nyní, se jmenuje From Eliza. Je zajímavý tím, že je založený na e-mailové korespondenci mezi Paulem a zmíněnou dámou. Jejíž jméno změnil, protože oni se potkali v nemocnici při léčbě rakoviny a ten projekt je velmi takový citlivý. Měl to být původně instruktážní snímek pro farmaceutické společnosti, které prodávaly léky. A stal se vlastně snímkem velmi osobním. A citlivý. Tady pouštím ještě rozpracovanou verzi, takže máte možnost vidět první nedodělanou. Thank you.
větší událost. Jste měl někdo zájem tady o ty ukázky, které to můžu poskytnout? Tak a sami jste zaregistrovali, že jsme se dostali do let 2015, to znamená do krizi současnosti, aby jsme přesvědčeni, že Paul Firminger ještě neřekl poslední tvůrčí slovo, že ještě přijde se spoustu nápadů a spoustu projektů, jak je jeho zvykem a jak odpovídá jeho pracovitosti. Ale náš čas nachýlil. Takže se dostáváme k poslednímu slajdu a loučíme se polovinu Volanými psy. Děkujeme vám za pozornost, děkujeme vám za zájem. Kdybyste měli otázky, jsme vám k dispozici. Slocumfilm.com page. This one. And there is a contact form. You can email him, or I can give you his email. So these three days, he has to copy his films. Yes, yes. It's very difficult to get his films. He doesn't have most of them. He only has the latest ones. He doesn't have copies of the old films. He doesn't care about older projects. He actually thinks that his old stuff is it's not good anymore, and he only wants to talk about his recent projects. Be happy to there's this contact form, but I can also give you his personal email. This page, there's more about him and his wife and this story about Slocum, the makers, and all look at the page. Hrozně zvláštní ten pohled na něj. My jsme se dozvěděli samozřejmě jeho pohled na život, jeho pohled na jeho známé přátele, ale pohled na něj se v podstatě absolutně liší od toho jeho vlastního a dokonce i od toho druhého na něj vzpomínají prostě radikálně jinak. Pavel Landovský ho má zafixovanou, protože s ním jsem ještě stačil mluvit před jeho smrtí, tak, ale já mám trošku pocit, že Pavel Landovský mluví o všech, jo, tam už nechci nikdy vidět, protože ho vyhodilo bylo jenom z hodí Pavel Landovského. Tam měli spoustu potom všech nějakých sporů. Nejlíp a úplně teda nádherně, ale zase to odpovídá i tomu jako profilu psychologickému těch dotyčných, nejlíp na něj vzpomíná Jan Kačer. Jan Kačer je považuje za výsostně čestného člověka, velmi jako přímého, rovného, který prostě se šel za svým, má ho velmi rád dodnes. Ale Paul, když se vzpomíná na Jan Kačera, tak si vzpomíná spoustu situací, kdy Jan Kačer jej třeba ze svého života úplně vynechal, což se Paulovi stávalo docela často. Ti lidi ho opravdu jako zvláštním způsobem přehlíželi a evidovali. Že by jakoby neviditelný.
Takže když si čtete třeba o té historii těch šestatřicátníků, jako nagooglovat něco, nebo najít vůbec v jakékoliv literatuře něco o existenci Paula Feiglingera, třeba v těch 60. letech tady, to nejde, tady není nic, tady není jediná zmínka. To všechno musela Kristýna hledat jako přímo v archivech, ale nikoli v těch sekundárních. No, nikdo o něm nikdy se nezmínil, ani když třeba byl součástí té skupiny té křižovnické školy čistého humoru bez vtipu, tak tam není jediná zmínka o jeho jméně, nikde v těch materiálech. A přitom těch materiálů je celá řada, konaly se výstavy. V 90. letech se jako obnovovala sláva tady toho uskupení. Ten Paul Feiglinger tak zvláštně plul mezi všemi, nikým nebyl nějak jako zvlášť přijímán, sám měl problémy s identitou, je fakt velmi zvláštní pohled na něj. Ale myslím si, že opravdu Jan Kačer podává takové jako nejpříjemnější svědectví. Je velmi laskavý, samozřejmě. On na rozdíl od Valdorské osoby byla takové střety. Opravdu jsme se ptali Jaromír Kalister, který se s ním setkal jako jeho mladší spolužák v Poděbradech v té škole, tak na něj taky vzpomíná jako na tamtoho vzadu, jako na takového tichého chlapce. Na jednu stranu tichý chlapec, na druhou stranu jednotka na sranosti. Na jednu stranu bohem, na druhou stranu člověk, který prostě sedí u hlavního stolu celé dny a týdny a nehne se o tam. Jsou to takové jako zvláštně proti sobě jdoucí rysy, ale oba dva tam evidentně obsažené jsou. Zároveň ještě taky měl takový status, že on jak se živil sám, tak měl více peněz než ostatní, ano. Takže za všechny platil v hospodě. A zval je k sobě, protože měl televizi, takže k němu chodili na fotbal a pořádat takové ty aliance sexuální, které on se teda neúčastnil se svým problémem s intimitou, ale takže se až zdálo, že jakoby ho nevyužívali, ale vlastně využívali té jeho přítomnosti a zároveň nechtěli, nebo ani nějak nereflektovali a nebyl, necítil se příjemně. Cizorobý všemi způsoby. On byl cizorobý geograficky, řečově, tím svým původem ve společnosti bohemské, víceméně disidentské. Tak to byl vlastně jako prominentní synek. On se musel všude nejenom cítit zvláštně, ale musel být i zvláštně jako nahlížet. Takže já mám prostě z toho vyplývá jako obraz fakt člověka, který prostě nebyl schopen tu svou identitu najít, až teda v těch posledních letech ve Spojených státech, až po těch alkoholových stranovinách, tak se jako vlastně smířil na takový jako panteistický životní názor, a to jako je jako sklidněný a asi úplně jiný. A velmi teda přátelský. No, skutečně prostě pití, cigarety, vůbec, to jsou prostě věci, které on se nechce už nikdy v životě setkat. Ale to opravdu nehrozí, on je prostě poprvé v životě vyklidně nějak spokojený. Nejlépe se cítí teď, že může pracovat, i to je něco ho baví, prostě animální, takže on tráví x 12 hodin denně to animování, tomu se stará o psy. His point of view is that he just draws and animates what he knows, what is related to him, and what he's interested in. So I think the documentary part of his films is just a side effect, that he's doing what he likes and what he's interested in, and that
it's, he doesn't like to create something he doesn't know, or he doesn't draw from his imagination. He just draws what he knows and reflects. He's like an observer of the world around and of himself too. So I think it's partly just not, the word is not laziness, but it's what's available to him. His life and his hobbies and his interests are available to him, so that's what, why he draws about them. I think it's easier for him to do that than imagine something that's not real. So he researches a lot on Google and everywhere, pictures, like the scenes, everything is real, but it's drawn by him. Opravdu, jestli mu chcete napsat nebo dát nějaký feedback, tak on bude hrozně moc rád. If you want to give him some feedback, he would really love that.